Ta moje úplně asi první zkušenost s politikou byla válka v Jugoslávii, kde uh, jsem se nějak začala jako aktivizovat, tehdy nebyly sociální sítě, že, tehdy jako bysme by každý měli trochu e-mailu a tak. A potom, když jsem přišla do Brna, tak jsem naraz jako hledala platformu vlastně, ve které se aktivizovat právě třeba proti tomu školnému, které já jsem i na sobě považovala za něco šíleného, protože já nepocházím z žádné bohaté rodiny, a mý rodiče byli v situaci, kdy placení školného, tak asi by si museli vzít půjčku, nebo já bych si musela vzít půjčku. Já už jsem tak jako chodila do práce při škole, protože jinak bych tam na ten život neměla. Vytvořila se tam skupina lidí, kteří proti tomu prostě začali bojovat a začali jsme používat ty argumenty. A pak vlastně zcela bych řekla až jako náhodou, a protože samozřejmě nebudu říkat, že jsem neznala lidi z KSČM, protože můj táta i máma jsou členové KSČM, a tak jsem, když se potom plánovaly volby v roce 2002, tak vlastně za mnou přišli v roce 2001 a říkali, hele, tak ty děláš v Brně takové aktivity a tak, tak nechceš jít jako do voleb takže jsem se odstala v poslanecké sněmovně. Potom, když KSČM hledala, už jsem byla poslankyní v roce 2014 lídra, nového lídra kandidátky, tak za mnou přišli a říkali, hele, tak děláš ve výboru pro životní prostředí, kritizuješ tady ty směrnice a nařízení, co tady chodí, prostě je vždycky nadáváš, co nám tady z toho Bruselu ti naši poslanci taky posílají. Tak tak to pojď zkusit jako měnit, teda v tom Bruselu, když už ti nestačí, jak se to mění tady. No. Já vůbec neříkám, že s kolegy z Evropského parlamentu souhlasím. Určitě ne s většinou, protože třeba to, co se tam dneska odehrává v rámci nějaké té zelené ideologie, je něco, co já mám jako problém, jakorif, uh, uh, by, nikdy bych pro to nehlasovala. Ale z druhé strany je to o věcné diskuzi. Oni mají své studie, svých uh, univerzit, uh, my máme jiné studie, jiných univerzit a ne vždy ten boj bohužel vyhrajeme, ale z druhé strany ta debata se tam vede velmi konstruktivně. I tam vedou lidé, kteří uh, takové to, to, to napadání, jak je třeba zvyklé teď v Českém parlamentu, jak to občas sleduju, tak tam prostě není jako stylem. Jediný, na co jsem prostě narážela celých těch. Uh, po možná celých deset let, ale tehdy to nebylo tak výrazný, protože ty krize nebyly tak velký, tak je to, že jsou to ty zavřené dveře, kdy vás jako i mě jako europoslanky někdo zastavit řekne, nemůžeš, to prostě neuvidíš. Ale já si myslím, že Evropská unie by se teď hlavně měla zastavit a říct si, co vlastně chce do budoucna. Protože jestli chce někoho ještě někde ovlivňovat, tak si první musí se cekremensky udělat pořádek doma. A o tom budou i ty evropské volby.